Podtrženo, sečteno a Karolína Stoněková. Dobrý den, paní Karolíno. Dobrý den, Xavere. Jak se máte? Mám se dobře, děkuju za optání. Co vy? Léto, ne. Chodíte už na houby, ještě ne. Ještě nerostou, jakmile vyrostou, budu první s košíčkem. Jo. Existuje nějaká webová stránka, ano, kde můžete virtuálně sbírat houby. Už jsem si tam pronajal košíček. Klikáte. No, křemenáče. A tak jenom, abyste věděla. Ne, to já radši ty reální houby, to je to lepší. No a co potom s tím virtuálním úlovkem budete dělat? No máte ho v košíku. Máte ho v košíku. No, to je pravda, že tam se vám neskazí. Nebolí vás nohy, nemůžete chytit klíště a nemůže vás v lese nikdo znásilnit. To jsou výhody. To se vyplatí. Nevýhody jsou, že si nepochutnáte na těch houbách. Mm-hmm. No, tak to je taková drobnost. No dobře, no. Tak si pak porovnáme úlovky. Poslanci odmítli jednat o covid pasech. Nutně je potřebujeme. Naléhal ministr Vojtěch a ten umí naléhat. A oni vůbec odmítají jednat nějak poslední dobou, ne? O kdečem? Tak to víte, už je léto, prázdniny se blíží. Že? Chtějí na houby. Chtějí na houby, do toho se blíží žhavá fáze volební kampaně. No tak to víte, no. Někteří politici se ještě snaží narychlo si ty voliče udobřit, jiní se zase snaží si je moc nenaštvat. To víte, to je strašně složitý v tomhletom, téhleté situace z toho vybruslit. A jak to dopadne, prosím vás, ty volby? S těma, myslíte volby nebo no, covid pasy? No, že jste nakousla ty volby, tak já jsem takový nervózní z toho. No, jestli jste sledoval v pondělí pozorně můj stream, tak já jsem tam naznačila, že jsem se dostala k nějaké strašně tajné analýze, která věští, že budou tyto volby mít dva černé koně. Jedním bude SPD, druhým bude přísaha pana Šlachty. Představte si to. Přísaha. No. Fakt, jo. Mm-hmm. A to černé koně ve smyslu, že to, že budou teda mít hodně hlasů. Jo, bude to nad očekávání, má to být teda nad očekávání velký sukces pro tyhle dvě partaje. Mm-hmm. Takže přísaha 5,1 a kolik bude mít ten Okamura? No má to být někde kolem 15% dokonce podle té analýzy. To je hodně, no. 15%. To je hodně, no. Řeknu. To je hodně, co by za to někteří jiní dali, no. No. A kdo umře? To se v té analýze neříká. Jo, takže... Tak budou, političtí neboštíci budou, že jo? Čeká se, že Andrej Babiš si teda vůbec nepovede tak dobře. Vlastně v té analýze vyplynulo, že Andrej Babiš bude i hodně za tím, co mu teď přisuzují průzkumy. Mhm. Což třeba byla jediná část, která mě se teda úplně nezdála, ale jinak bych řekla, že to, co jsem tam vyčetla tady z tohohle toho přísně tajného materiálu, tak to mi tak nějak koresponduje. No vaši kámoši z Trikošky, to je jak to dopadne? No vidíte, to jsou vlastně ty neboštíci. No. To jsou neboštíci. To jsou ty. Přeji lásce. Covid pas máte? Zatím ne. No a co jste... Zatím ne, ale myslím, že co se mu... to říkáte, myslím, věc, že se mu nevyhneme. Celá planeta tím žije. Ano. A oni o tom odmítli. Odmítli jedna. Dokonce proti tomu demonstrovali, představte si to. Demonstrace proti covid pasům. No já jsem vlastně v jednom streamu řekla, že mám pocit, že ta bitva o ty covid pasy, o to očkování, že už je prohraná. Tak pak teda někteří lidé naznačovali, že se mnou přestanou kamarádit a přestanou mě poslouchat a přestanou mě mít rádi. Představte si to. No ale já mám fakt pocit, že to tak je, no. Já si nemyslím, že tohle to je záležitost, která se ještě dá nějak vyhrát. Vidím zjevně, že mě něco uniklo. Proti čemu se zase demonstrovalo? Proti těm covid pasům. Proti nebo pro? Proti. Aby nebyly, jo. Proti, no, protože se ještě nevědělo, že to ta sněmovna zamítne, respektive ona nezamítla ty covid pasy, oni zamítli to, že o tom nebudou jednat. Což ale neznamená, že se o tom nebude jednat v budoucnu. A kdo demonstroval? Nějací lidé svolali demonstraci. Myslím, že to byl Volný blok, si svolal demonstraci. Jo, pan Volný, no tak ten demonstruje Volný často. Tak to jsem viděl. On demonstruje často, ale docela se mu to daří, ty demošky. Je vidět, že má nějaký takový demoškový know-how, že to má v malíčku. No. Já jsem viděl na Facebooku nějaký přenos. Ano. Bez zvuku. Protože jsem to tam nějak něco a nešel mi zvuk. A tam byl Volný s paní Majerovou Zahradníkovou. Oni se asi zčuchli.
jsem pochopil. No, já jsem zase z následné řeže, která na Facebooku proběhla, tak jsem pochopila, že ne, že se zčuchly, ale že teda paní Majerová Zahradníková velmi stála o to, aby na té demonstraci mohla vystoupit, takže jí to bylo tedy milostivě dovoleno, no a ona se potom trošku tvářila, jako že to byla její demonstrace, takže Volný blok z toho byl takový rozvrkočený, že ona jim tu demonstraci vlastně ukradla, což zase na jednu stranu je pochopitelný. To je celkem pochopitelný, že když organizujete takovou věc, jako je demonstrace a ona se povede, no takže nechcete, aby někdo se přiživoval na tom, že se vám něco povedlo. Zvláště za situace, kdy tyhle dva politici a tyhle dvě partaje tak trochu soupeří o stejný typ voliče, takže tomu celkem rozumím. Ale to je překvapilo mě to spojení, musím říct. Paní Zahradníková a pan Volný, člověk by si řekl... Já myslím, že to nebylo spojení. Já jsem viděl jenom obraz, takže... No vidíte, tak si příště si musíte pustit ty zvuk. No, tak mám polámaný počítač. No vidíte, a tu vy jste mě třeba nikdy nedal. No. Taky jsme ještě nebyli demonstrovat. A covid pas byste ráda, ne? Vy takhle cestujete hodně, ne? No ne, že bych ho ráda, ale prostě obávám se, že to je bitva, která už je prohraná a že se bez toho covid pasu prostě neobejdeme, no. No a to bude vypadat jako normální pas, nevíte? Já jsem to zkoumal, nic mě... Nevím, hlavně, aby to bylo skladný, protože těch dokumentů člověk sebou teď musí tahat pořád. A bude tam pohlaví vyznačeno na tom pase? Protože to bychom my, piráti, nechtěli. Jakýho je covid pohlaví? No to bude muž. No, vidíte. No. Ale na tom pase, víte, jak chtěli, aby nebylo na občance pohlaví, no tak jestli na tomto pase... Tam to nebude. Nebude. Tam to určitě nebude. Jedeme dál. Žak pomáhá Sommerové. Já vám ani nevím. Já ti, Karle, nevím. Co na to říct? No, to já se takový... nechci nikoho dotknout, tak mlčím. Někdy lepší mlčím. Je to takové retro. Je to takové retro. Minimálně teda tam ta vaše půlka té fotografie. Ne, celý vlastně teď už. Je to takový retro. No. Mně to přišlo, že celá ta kauza Dominika Ferryho, když teda použiju filmovou terminologii, tak začalo to jako skandální odhalení a končí nám to jako Noc oživlých mrtvol. Abych se vůbec netroufnul. Já si to klidně troufnu říct, protože prostě návrat lidí, o kterých jsme měli pocit, že už jsou politicky dávno pohřbeni, a teď najednou nám tady jako vstávají z hrobu politického lidé jako paní Žák, že jo? Jamila Stehlíková, viděl jste tu dojemnou fotografii, Jamila Stehlíková, paní Žák, paní Sommerová. Ale od té Žák jsem si myslel, Sommerová. Že chodí kanálama od toho Krause tenkrát. Ne vůbec. Očividně prostě ten kanál vedl někam na povrchnou. Jo. No a paní Sommerová, to je tak smutný příběh. Říkala, že bude bojovat s temnými silami v České televizi. To je ale, přijďte si, jak je to krásný, že jo. Tak ona nastoupila, máte červen, budou nějaké parlamentní prázdniny, tak ona má posledních pár týdnů nebo posledních pár měsíců na to, aby teda bojovala s těmi temnými silami. Hele, to bude krásný, to bude krásný boj. To budou doslova hvězdné války. Já mám pořád, víte, na mysli to její vyjádření. Ano. Jak říkala někde na internetu v tom rozhovoru, že někdo nemá úctu k těm váženým osobnostem naší země, hercům a režisérům. Co ona si o sobě myslí? No tak jo. Tak chtěla by úctu, no. Tak to se teď úplně nepovedlo, tu jsme ji zrovna neprojevili. Ale já myslím, že zrovna my jsme dva lidi, od kterých ona ji asi úplně nečeká. Co? Ale ne, tak my se snažíme... My se vlastně nesnažíme. My jsme upřímní, my nic nepředstíráme, my jsme upřímní. No. Já myslím, že aspoň za to by nás mohla ocenit, že nic nepředstíráme a že jsme upřímní. Ale jedna věc je na tom vidět, obdivně hledí na pana Kalouska, což je muž čistý jako okvětí bílé lilie. Jo, tak já bych řekla, že všichni, jo, myslíte, že na Kalouska, a jo, asi na Kalouska. Podívej, tak obdivně. Tak Kalousek zase očividně obdivně hledí na pana Schwarzenberga, který se snaží něco říct, takže... A paní Žak nehledí nikam, A možná, že mezi nima, že to není vidět, že tam stojí pan Bursík a ona vlastně hledí obdivně na něj. Šaty má takový nějaký lacený... Nebo je tam někde nějaká biomasa, ona na to hledí a říká, jo, tak o tobě tehdy mluvili. Biomasa. Prezidentská kampaň začíná, představte si ještě... Spousty času, ne?
Ale už to dobře. Ne, ta prezidentská kampaň, ta už dávno běží. Generál Pavel si najal kampaňového mága, který dostal do úřadu Čaputovou. No. Ne, prezidentská kampaň přece začíná okamžikem, kdy je zvolen ten stávající prezident. Tak od toho okamžiku už se rozjíždí další prezidentská kampaň. To je pravda, to říkal i kolega Trump. No, my v podstatě žijeme v takové permanentní prezidentské kampani. Ale tenhle ten titul, která na mě působí dojmem, že tomu nebohému panu generálu Pavlovi nikdo neřekl, že on nebude prezident. On mu to ještě nikdo neřekl. On se ještě myslí, že bude. On se tady najímá za těžké peníze nějakého kampaňového mága. A nikdo mu neřekl, že hele, ty to nebudeš. A víte, proč to dělá? Protože ví, že peníze padnou brzo, ztratí na ceně, tak si říká, mám mít miliony na účtu, z kterých budou 100 000 za pár měsíců, tak to budu mít aspoň mága. Možná to dělá, protože si někde přečet, že peníze kazí charakter, tak on se jich radši zbaví. Ano, ano. No. Chcete, aby byl takovýhle člověk u nás prezident? Ne, protože já striktně za to nemám prostě ráda, když se v politice objevují lidi od armády. Mně to přijde, že to úplně nesedí do našeho politického rybníku. Jako na Kubě. To je jedna věc. Ano, je to taková Latinská Amerika. No, nebo jí, no. Přesně jste to řekla. Taková Latinská Amerika. To je první věc. A druhá věc, prostě to jsou lidi, kteří nejsou zvyklí přemýšlet vlastní hlavou. To jsou lidi zvyklí dostávat povely, dostávat befely, pak je plnit. Tady nevíme, kdo je ten befelář, kdo je ten úkolář. Každopádně já si myslím, že by teda už někdo se měl, tak já se té role tady očividně zhostím. Někdo by měl panu generálu Pavlovi říct, že on opravdu tím prezidentem nebude, že tam jsou úplně jiní koně ve hře a že možná by ty peníze měl teda utratit nějakým účelnějším způsobem. Pokud zatím, jak říkám, není ten motiv, že nechce, aby ho jeho vlastní peníze zkazily. No, a na druhou stranu, jak to víte, že nebude? Já to typuju. Jo, to tak typuje. Já to tak typuju, ale vemte si, cokoliv jsem vždycky typovala, tak v 99% jsem měla pravdu. Já to teda jednak typuju a jednak bych to lidsky prostě nechtěl. To je další věc, že to nechcete, ale já si myslím, že tahle ta varianta ani nehrozí. Já mám pocit, tak jak se ta situace zatím vyvíjí, i to, že, jak jsme si říkali před chvílí, černým koněm těch parlamentních voleb bude pan Šlachta, že on už tak, jak umetal svého času cestičku panu Šlachta Babišovi, takže teď to ne, ale umetá cestičku prezidentskou někomu jinému. Šlachta? Myslím, že to... A komu? Já si myslím, že žhavý kandidát na prezidenta může být paní Bradáčová. A je to. No. A vy předpovídáte, že to tak dopadne? No, to bych si ještě úplně netroufla, ale myslím si, že to rozhodně bude jedno ze žhavých želízek v ohni. A rozhodně víc než tady tenhle ten pán, byť jako rozumím tomu, že se hodně snaží. Ale to je další příklad toho, kdy on přepálil tu kampaň. Jo? Vzpomeňte si na pana Fischera. Jmenete si na ně ještě, pokud ne, tak to je přesně důvod, protože on přepálil tu prezidentskou kampaň tehdy. Už se viděl, že je prezidentem, tenhle pán už se taky vidí na tom Pražském hradě. Je asi hodný člověk, jo. Ale no. Lidi nejsou hloupí, oni vycítí, že to je takový pozér. Počkejte, mluvíme o stejném panu Fischerovi. Jo, vy myslíte Fischera toho? Já myslím toho pana Fischera, co tehdy usiloval o prezidentské křeslo a všechny jo, agentury ho favorizovaly, bývalý počkejte, premiér, kandidovali statisty. Kandidovali dva Fischerové. No, kandidovali. A já myslím toho historicky vzdálenějšího. Toho bývalého premiéra. Byl jeden, který měl takový krásný moravský velký nos. Sympaťák, samozřejmě. No, to vám neodkejvu. No ne, tak jako mluvil hezky, ano. Všechno, sako měl nový, všechno. Tak to je jeden. A ten druhý, ten s tou holou hlavou, jak se vyjadřuje v určité Číně pořád a ano. Chce... No tak toho nemyslím, tak já jsem myslela toho prvního. A ten druhý, já jsem myslela toho prvního. Jo, ten to přepálil. Ten to přepálil a dopadlo to, jak to dopadlo. Tohle je další přepalovač. Přepalovač. Pak ještě myslím, že do třetice těch přepalovačů, aby jsme tam neměli dva, měli jsme tam tři, tak můžeme říct pana Švejnara. Mimochodem, podle toho vždycky spolehlivě poznáte, že se blíží prezidentská volba, že se najednou v těch médiích začne objevovat. Z Michiganské univerzity přijede. Pronese pár moudrých slov a odletí zpátky. Jo, jasně, jo, to je zajímavý. Tak, nechutně rasistické, Ježiš. Paní Karolíno, jo, pozor. Novinářka okomentovala jméno dcery Harryho a Meghan a dostala padáka. Na no, Twitteru to napsala. No, já jsem dočetl ten článek, no, ostrý.
No mně to přišlo vtipný, ale já se přiznám, že mám takový trošku jiný styl humoru. Vy asi by se úplně politicky korektní. To je ano, to je pravda. Asi by se můj styl humoru úplně neslučoval s kulturou Daily Telegraphu, která je teda očividně hodně politicky korektní. To byl dokonce Sunday Telegraph. Fakt, jo. Nebo sen, já myslím, něco. Že to byl Daily Telegraph. Ale to není důležitý tolik. No ona to napsala na Twitteru hlavně. Ona to napsala, je to sloupkařka. Napsala to na Twitteru, je to sloupkařka a prostě bylo to vtipný v kontextu těch vyjádření a boje proti rasismu, který tenhle ten pár teďko stělesňuje, střílí i do vlastní rodiny, jak byli rasističtí, jak se ptali na barvu kůže, potomka a tak dále. Mně je líto, takže královny. Co se to na starý kolena jako dočkala? No, je to smutný. A oni dali té holčičce jméno bez konzultace. Ano. Četla jste to? Lilibet Diana. No, já vím, no, ale Lily říkají nejbližší lidi královny jako královně, jo? Když jste s ní kamoška, říkáte Lily, pojď na kafe. Říkáte jo, tak královně. Ne, já jí to úplně neříkám. Já vím, to říkám ale když, ano. Jako jo. A oni toto mají konzultovat s Buckinghamským palácem a ne, což že si neudělali. Tady herečka prostě tam dám jen tak. Tak oni vystoupili z té královské rodiny, odstřihli se, bydlí někde úplně jinde, žijí někde úplně jinde, přes média si vyměňují ostré vzkazy, no tak zřejmě měli pocit, že to konzultovat nemusí. Hmm. A stejně si říkám, že je škoda, že se víte, přestěhovali do té Kalifornie. Proč by to bylo škoda, je to kraj vína, tam je krásný bydlení. Bylo by jim špatně v Průhonicích tady. Já myslím, že asi nám by bylo špatně, kdyby bydleli tady v Průhonicích. Jak to? Představte si tu mediální pozornost pro obyvatele z Průhonic. To je lepší, že to za Průhonice vzala ta Kalifornie. Já myslíte? Tak ať je po vašem. No. No tak, ale důležité je, že mají holčičku šikovnou. Zdravou. Zdravou to Lily. To je důležitý. Lilibet. Lilibet Diana. Lilibet Diana. Ti budu říkat ve škole. Lilino? Lily. Tak jo. No. Europoslanci odsoudili střet zájmu premiéra. Je to jen politický boj, říká Babiš. To je ten náš poslanec. Ten je boží. Ten je výborný, toho já mám strašně ráda. To je ten, myslím, že to je Peksa. To je Peksa. Já si pletu dva Kolaja a Peksa. Ne, tak tohle si pamatujte si Pekseso a to se vám vybaví. To je Peksa. Já ho mám strašně ráda od doby, kdy vyprávěl, že nebýt Evropské unie, tak bychom se tady všichni otrávili jedy v limonádách. Říkali. Představte si to, kdybychom nebyli v EU, tak bychom tady měli úplně otrávený limonády, ale tak sice to není limonáda, je to voda, ale tím, že jsme v EU, tak se úplně bez obav napiju. Takže tohle pána já mám strašně ráda. Ale neříká se mi to teda úplně jednoduše, ale v tomhle to musím souhlasit s Babišem. No je to politický boj, to, že Evropský parlament vydá nějakou totálně bezubou, nikoho nezajímající deklaraci, která má pranýřovat našeho premiéra. Na druhou stranu faktem je, že tahle ta deklarace už přichází trošku pozdě. Že? Z těch průzkumů je celkem jasný, že hvězda pana Babiše je hodně na ústupu. Takže to, že konečně teda Evropský parlament udělal to, na co naše domácí opozice hodně dlouho tlačila, tak je hezký, že to udělala, už je to trošku s křížkem po funuse. Mm-hmm. Takže vlastně jakoby nic. No jasně, ta deklarace nemá vůbec žádný vliv, kromě toho, že teda teď se můžou opozičníci tady bít v prsa, že i Evropský parlament stojí na jejich straně, ale koho to zajímá. Jo, dobrý. No a pan Čunek. Ano. Prosím vás. Pokud Feri nic neprovedl, neměl rezignovat, říkal tady u nás v XTV. Senát mírně propadl evropskému genderovému mainstreamu. Pozor. A to není všechno. Jednání prezidenta nemají řešit senátoři, ale voliči, říká Jiří Čunek tady u nás. A byl vtipnej docela. Jo, tak po pořadě. Po pořadě. No vidíte, já jsem zrovna chtěla začít tím, čím vy jste skončil. Taky jak chcete. Že jednání prezidenta nemají řešit senátoři, ale voliči, no to bych rozhodně podepsala, protože veškeré ty snahy senátu vláčet prezidenta, o tom jsem taky kolikrát mluvila, že to je prostě jenom neschopnost vyrovnat se s tím, že byl zvolen.
Jo, takže namísto toho, aby se... A vlastně i pan Fischer už si na tom dělá, ten druhý, o kterém jsme tady mluvili, tak ten už si na tom dělá svoji politickou kampaň, že se zviditelňuje na úkor toho stávajícího prezidenta. Takže v tomhle bych s panem Čunkem souhlasila, že Senát mírně propadl evropskému genderovému mainstreamu, tak buďme rádi, že zatím mírně. Já si myslím, že časem budeme všichni propadat víc a víc, včetně Senátu a dalších institucí. Prosím, ale ten Ferry tomu genderovému mainstreamu zjevně nepropadl. No, dlouho to tak vypadalo. Ten je svůj. Ten jako, no to jen tak. No ten propadl tomu mainstreamu mýtů. No, tak. No, pokud Ferry nic neprovedl, neměl rezignovat. Já si myslím, že on rezignoval právě proto, že věděl, že něco provedl. A že by to úplně dobře neustál. A přestože já jsem teda se jako nechtěně stala, nebo vypadalo to, že jsem se zastávala Ferryho, když jsem na Facebooku napsala, že mi přijde, že jednání některých těch slečen, některých mi přišlo taky trošku podezřelý, tak to nic nemění na tom, že Ferry určitě jako neudělal úplně dobré věci. Myslím si, že tomu šel hodně naproti. Je na tom mimochodem krásně vidět to, jak někteří politici, jak je u nich ten rozpor v tom, co hlásají navenek a to, jak se chovají v soukromí, což je docela zajímavý, protože občas máme pocit, že těm politikům můžeme věřit úplně všechno, že oni se tváří, jak budují prostě tady pro nás ty lepší zítřky a když nám říkají to, co chceme slyšet, tak máme pocit, že to myslí opravdu upřímně. No tak vidíte, pan Ferry tady tomu mediálnímu mainstreamu šel hodně naproti, hlásil všechny ty hezké věci. Představte si, on chodil i na Gay Pride demonstrovat, že jo. No, za práva 4% minority, ano. A nakonec to takhle neslavně dopadne. Ale aby jsme, víte, ne všechny ženy to vidí stejně, protože já znám jednu konkrétní, která na něho schání kontakt. To je pravda, ano. Dokonce mu vyšívá nějakou dečku. Dečku mu vyšívá. Jo, no, jako na stůl dečku. To se jako ještě dělá. Všelijaký vyšívá. Všelijaký, dobře, tak nebudeme rozebírat, jaký dečky. A teď vyšívá pro Ferryho. Ale to krásně ukazuje, vidíte to. Slečna touží po Ferrym a nemá ho a jiné po něm netoužili a dostali ho. To ukazuje, že tady funguje nějaká karmická nerovnováha v tom vesmíru. Přesně, a ještě mohl mít případně za schůzku... Dečku. To je krásný, to je krásný. No, tak musím se sehnat na něj kontakt a dám mě ho předat. Nebo naopak. Ale teď je otázka, jestli pan Ferry nebude po těch zkušenostech plachý, jestli by se dámě ozval. To je pravda. Ale já myslím, že ozval. No dobře, tak uvidíme. Dejte pak vědět, jak to dopadlo. Ukažte mi dneska dámu, která vyšívá dečky. Nenajdete. Ukažte mi politika, který by si nevzal dečku od dámy. Zatímco nás houbařů je spousta. Těším se na příště. Řeknu vám, ano. Co už mám nazbíráno příště. No dobře, tak já se taky budu těšit. To už bude houbařská sezóna v plném proudu. Já už mám očeriška. Já už hledám. Vy můžete vlastně sbírat i přes zimu, to je docela výhoda. Zatím jsem našel jenom dvě lišky. S košičkem. Mějte se hezky. Taky se mějte na shledanou. Karolina Stoměková a podtrženo sečteno.